Takže ahoj klidničky, vítám vás u dnešního haulu. Dneska je to teda z tety. Ano. A určitě jste viděli na mém kanále, že to mám mega hauly. A chtěla bych se vás zeptat teda, jestli budete chtít teda ten birthday haul. A ještě v budoucí konci jsem si objednala mega objednávku ze Sheinu. Takže je to na 2 balíčky, takže vám to dám všechno najednou asi. A takže když tak napište, jestli byste to chtěli. To je jako mega haul, takže uvidíme, co budete psát v komentářích. Takže každopádně jdeme na ten teta haul. Jako první jsem si vzala takovou můj nejoblíbenější skoro drink. Takže Popstarty. Jo, jako je, kdyby se ptali, tak je to můj nejoblíbenější, to od Kalina. A je to ta jahoda s mátou, takže v pohodě. Potom vám ukážu účtenku potom. Tu mám, bylo to ve slevě a bylo to jako nepoužitý vůbec, jako jo. 340. A to být jako asi make-up, jo, ale já to používám jako bronzer. Za to 30 korun lidi. 30 korun, chápete? Nechápu. Potom ještě od Essence tu mám Soft Baked Blush. Já tvářník nepoužívám, ale je to jako zároveň i highlighter, jo, takže novinka celkem od Essence. Jo, takže je to zároveň tvářenka. A odstín 10 Soft Bloom. Tady už to asi jenom 2 věci. Jo. Chtěla jsem zkusit ty pimple péče asi jako. Ale to je MIGHTI péč a je to na nos takhle. To můžete vidět, tady je takhle stáš na nos, takže v pohodě. A jako poslední věc, když nepočteme tady ten normální papírek, tak tu mám tady ten Dermacol Lip Treat. A potom jsem už jenom kupovala něco kámošce, takže v pohodě. Jo, takže dohromady se vším, tak to stálo, ještě jsem stála kupovala tašku, ale jinak to všechno stálo 718 korun. Ta taška stála 2 koruny, Popstarty 33 korun a Dermacol 200. Potom Essence Makeup Tea Kitchens, to byla ta sleva, těch 30 korun. Hydronáplast na akné a černé tečky 328 korun. Potom exotické ovoce, to bylo sušený. To měla ta kámoška, to stálo 45 korun. Zdravím tě, jestli se na to díváš. A Essence tvářenka stála 80 korun, jo, takže 720 nebo 18 korun to stálo. No a to je všechno z tohohle haulu. Že se vám líbilo a jsem ráda, že mám tady ten lesk, protože jsem ho fakt chtěla a jako jsem i ráda za... Co to je tady napsaný fakt foundation, ale jako já to používám jako bronzer, jo. Takže to je všechno a oni jsou u dalšího videa. Bye!